zkusil odpovědět na svoji jako problematickou diagnózu, že nemám jeden styl. Všude vám všichni řeknou, mějte jeden styl, protože to je ta cesta, jako jak se stát jako extrémním profíkem. No ale jich mám 50 a mě baví vymýšlet ty nový. To znamená, že To mi přijde vlastně... vlastně jako taková specializace, jo, protože vlastně v těch přehršile prostě lidí, kteří vlastně jsou specializovaní tím jedním stylem, díky kterým ho lidi jako rozeznají, tak pro tebe je specializace vlastně to, že jsi flexibilní v tom stylu. No, je to vlastně, vždycky, když řešíš problém jako jedním směrem, tak vlastně je dobrý se po chvilce podívat, jestli ho nemůžeš vyřešit tím, že skočíš dozadu, když to nejde dopředu. A vlastně jsem skočil úplně opačným směrem a naopak vlastně to, že těch stylů mám moc, jsem řekl, taky budu mít ještě víc. Jako. A jasně, samozřejmě jsou určitý jako styly, které vlastně, aby se rozvíjely, tak člověk se má potřeba dělat dlouho. Takže to jsou takový ty, který jsem si tady vyzdvihl, jako ať už celý Dčko, nebo vlastně nějaký tady jako tenhle je jako volnější ilustrace, který používám jako pérovkový, který si držím jako takový, jak to říct, takový house wine, jako, takový můj domácí styl, u kterého si extrémně hlídám, na co ho použiju. Ale vlastně to, co je tam to nejzajímavější, přijde klient, řekneme, tak jaký styl vám vytvoříme. A ten mu zůstává a pro někoho jiného už ho potom jako nepoužívám, protože je vlastně udělaný tak, aby seděl na jejich potřeby. Jenom odbočka. Já mám miluju prostě ilustrátora Davea McKeena. On dělal komiks s Neilem Gaimanem. A on byl takový jako hodně takový jako experimentální, takový poloabstraktní, zároveň realistický, hrál se tam s barvami, něco, co jsem prostě jako v komiksu neviděl. Tak expresivní prostě a tak dále. A byl jsem z toho úplně unešený. A pak jsem ho viděl po letech. A on dělal komiks, který byl jako velice grafický. Čistý, černá, bílá, modrá, prostě grafický. Já jsem si říkal, ty kráso, takový bůh, prostě, který tady realisticky zobrazoval, teď do toho prostě cákal tu barvu a takovéhle jako věci a dělal úplně neuvěřitelné dílo. Tak on vlastně se tak jako zjednodušil, zminimalizoval na takový jako grafiku prostě až jo. A říkal jsem si, proč, proč prostě. Ale pro něj to byl prostě nějaký vývoj a myslím, že i ten ta rovina toho, že vlastně zjednodušujou lidi vlastně to, co dělají, že to se snaží osekat vlastně na to spíš jednodušší, než jako robustnější a epičtější. Takže to taky jako se stává poměrně jako často. Tak jako teď tomu rozumím, jako asi, že prochází prostě nějakým jako vývojem a jestli je to zdokonalování se, nebo prostě jenom je to prostě proměna, protože ho začne zajímat něco jiného, nebo ho prostě znudí to, co dělal předtím, nebo je to fakt jako nějaký typ vývoje, tak to se prostě děje, no. A vlastně je to dobře, jako, nebo není to špatně, minimálně. Že lidi se bojí, že vlastně chtějí najít ten svůj styl a že budou mít, tak v něm začnou dělat ty věci, že jo. Ale vlastně tak to třeba nikdy nebude. No, tak jako pro mě tohle bylo jako schizma, který jsem řešil posledních pár let, jako kdy vlastně jsem viděl lidi mýho věku, který už mají ty styly, který takhle, vidíš jeden jeho obrázek, on nakreslí nos a ty víš, kdo to je. A to jsou ty lidi, kteří mají oproti mně jako ještě jako výrazně jako větší jako světovou rozpoznatelnost. A vlastně si říkal, tohle já nikdy mít nebudu, jako tohle už jako já se vlastně nedokážu takhle jako prostě zakulíkovat. A vlastně strašně to jako trápilo lidi. Já jsem si říkal, aha, já jsem vlastně šel celou dobu jako špatně. A vlastně si uvědomil, já jsem vlastně nešel špatně. Jako. Jo, já vlastně jsem šel někde, nebo jako vlastně porovnávám se někde s nějakou jako ideou, já se mám porovnávat jenom sám se sebou. Jako. Takže jsem si znovu rozebral své vlastní otázky a moje otázka byla, jako, kterou jsem si položil, jako chci se stát jako by prostě tady nějakým jako uznávaným, rozpoznávaným ilustrátorem. Říkal jsem, ne, jako já vlastně chci pomáhat na svět dobrým věcem. Jako. A jak to budu dělat? Jako a v ten moment najednou mi to ukázalo, že můžu používat cokoliv. A najednou v ten moment jsem zjistil, že to, co bylo to mínus, to, že těch stylů je hodně, jsem zjistil, to je vlastně hrozně, hrozný benefit. Jako. Mně se taky hrozně líbí ta flexibilita jako a to, že jsi to na tom založil. Jo, že Teďko. vlastně najednou jako najdu si ten svět, kde ta flexibilita je jako dobrá.